Posloucháte Innovacast, podcast o průmyslu 4.0 a inovativních lidech, kteří ho tvoří. Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, já vás velice srdečně vítám při poslechu a sledování Innovacastu, to je podcast o problematice průmyslu 4.0 a o inovativních lidech, ale nejenom o nich. A tento podcast nám přináší Národní centrum průmyslu 4.0 s technickou podporou společnosti Deloitte z jejího studia. Dneska natáčíme. Já se jmenuji Aleš Velk, budu vás sérií těchto podcastů provázet a dnes je mou velice milou povinností, abych představil zde a uvítal v našem studiu, řekl bych, jednu z největších ikonických postav průmyslu 4.0 a jsem velice rád, že naše pozvání přijal pan profesor Vladimír Mařík. Pane profesore, vítejte, dobrý den. Dobrý den. Já tady mám připravený váš dlouhý životopis, který samozřejmě už by vydal na jeden samostatný podcast, ale kdybyste si měl vybrat vlastně z těch současných, řekněme, poslání, které máte na starosti, tak s čím byste se nejvíc spojil? A já samozřejmě řeknu, že pravděpodobně váš téměř celý život je spojen s českým vysokým učením technickým, tak jako co se v dnešní době cítíte, kdybyste si měl vybrat tři takové vaše nejdůležitější role? Já se vlastně celý život cítím především jako zaměstnanec, posleze profesor ČVUT, je to mé materské pracoviště. Tam jsem vyrostl a tam celý život působím. Já pocházím z učitelské rodiny, takže jsem si vybral techniku, jako něco, abych dělal jinak, než bylo v rodině a nakonec jsem zůstal učitelem. S Hrůzou jsem zjistil, že už 640 let učím studenty na ČVUT, což je poměrně dlouhá doba. No a to je mé vlastně první poslání a eh, abych mohl přednášky vést na úrovni, tak se k tomu přidala věda. No a já si myslím, že... Velice rád naplňuji to trojjediné poslání vysoké školy. To je na jedné straně výuka, ale také výzkum, který podporuje výuku, ale také transfer výzkumných výsledků do praxe. A v tomto trůhelníku uvnitř ČVUT se cítím nejlépe. My se určitě potom k tomu jednomu bodu toho trojuhelníku dostaneme, třeba k tomu transferu. Chci se vás zeptat, Vyrůstal jste v rodině, jste říkal učitelské. Nelitoval jste někdy toho, že jste se věnoval té technice, že byste si říkal, třeba mohl jsem se věnovat lékařství, nebo opravdu to byla ta volba, kterou jste si zvolil, nebo jste měl nějaké jiné možnosti taky při tom? Samozřejmě možnosti byly, ale já jsem poměrně od dětství, mladého dětství, když jsem začínal s Merkurem, pak stavebnicemi, elektrotechnickými, směřoval k té technice. A nikdy jsem té volby nelitoval, já se domnívám, že třeba ČVUT a speciálně elektrotechnická fakulta je dobré propojení, řekl bych, teoretických, teoretické výuky, teoretických základů s praxí. A já jsem vždycky tíhnul k tomu, aby všechno, co dělám, nakonec mělo praktický užitek. Mm -hmm. Já se dostanu ještě k tomu, že vlastně mnoho lidí, kteří vystudují techniku, tak samozřejmě Přechází přímo do té praxe, do, do, do průmyslových firm, do podniků. Měl jste někdy v životě nějakou takovouhle možnost? A proč jste si vlastně vybral ten akademický sektor? Jaké to má pro vás největší výhody? Já jsem sice byl v akademickém sektoru, jako ve svém hlavním působišti, ale jsem žákem pana profesora Kotka, který nás vždycky nabádal k tomu, abychom také spolupracovali s průmyslem. To bylo v 70. letech, nebylo to obvykle, Takže už i za těch studií a v rámci svého tehdy aspirantského studia jsem spolupracoval s podniky a měl radost z toho, že navržená řešení se někde využívají. Vzpomínám třeba na robota ve Běchovice, který tam ještě do nedávna ten pojízdný řád robotický sloužil. Čili eh, já jsem vždycky spojoval tu školu s nějakou praktickou, bych řekl, průmyslovou aplikací nebo s prací v průmyslu. Já jsem dokonce vedl 17 let výzkumné středisko americké průmyslové firmy Rockwell Automation, čili žil jsem chvíli v naprosto dvou světech a myslím si, že mě to obohatilo a že to přineslo pro mě takové zkušenosti, které jsem mohl a mohu uplatňovat v tom vysokoškolském prostředí při transferu technologií do dnes? Já jsem viděl ten váš vlastně životopis a ty, ty vaše pozice a role, které máte, dá se to vůbec všechno zvládnout tohle? Samozřejmě, že to pro vás má obrovské výhody dělat jak na té akademické půdě, tak i přímo vlastně spolupráce s průmyslovými podniky a den má jenom 24 hodin. to je pravda, já se domnívám, že jste asi hovořil s mojí manželkou, která mi <laughs> klade obdobné otázky. Ale s kluby to jde. A já si myslím, že právě proto, že člověk žije ve dvou světech, tak má možnost najít ty vhodné spojky. A vlastně v některých případech, v některém smyslu si věci zjednodušit, nebo je lépe prohlédnout, vidět je strukturovaněji, jednodušeji, uchopitelněji. Proto si myslím, že je to přínosné. A Každému ze svých žáků a studentů doporučuji, aby kousek aspoň té praxe zkusil, a to již v průběhu studia. Mm -hmm. Takže určitě si nestěžujete na to, že nemáte co dělat? Na to si nestěžuji, ale práce mě baví a dokud práce člověka baví, tak je to nejdůležitější motivace a takový driving force, který člověka posouvá dopředu. Já bych se zkusil teď přenést trošku maličko k takové obecně k technologickému rozvoji a k tomu, co je vám vlastně ve své podstatě nejbližší, opravdu problematika průmyslu. Chci se zeptat obecně, jaký máte vztah k technice a k technologiím, co vlastně považujete za jejich největší přínosy, anebo jestli třeba vidíte některá úskalí, v současné době máte to hodně za sebou, to znamená, jak se na to vlastně zpětně díváte? No podívejte se, za posledních 30 let, aniž jsme to nějak speciálně pozorovali, prošla celá společnost výraznou změnou. Přišel internet, který naprosto změnil naše vnímání. A to vnímání jak technologického pokroku, tak úrovně života, prostě všeho. A my můžeme komunikovat každý s každým, připadá nám to přirozené. Dozvídáme se, najdeme si všechny informace. Nicméně, v podstatě se vytvořil nový svět. Svět nul a jedniček, který už žije částečně mimo realitu, čili mimo fyzický svět, kde se pohybujeme, vyrábíme, cestujeme, stravujeme se. A tento virtuální svět e, začíná žít čím dál tím více svým životem. Začíná ovlivňovat třetí svět, svět sociální. Tedy to, jak žijí lidé, o čem přemýšlejí, co považují za své cíle. <kým> Mění to prostě návyky lidí, jejich životní styl. A tady se začínám obávat, jestli někdy se nám ten virtuální svět neutrhl ze řetězu až příliš. Podívejte se, sociální sítě ovlivňují myšlení lidí a do značné míry začínají v některých případech rozdělovat společnost určitě nezdravé, že děti se dívají, já nevím, 8 hodin denně do obrazovky, ať už mobilu, tabletu, počítače. Je už dneska výzkumně prokázáno, že za posledních 20 let se snížila průměrná, průměrné IQ obyvatel ve vyspělých zemích a je to právě tím, že přestáváme přemýšlet a více spoleháme, co nám obrazovka na naservíruje. Čili to jsou určité obavy, které technologický Pokrok přináší. A to nemluvím o tom znečištění planety a o tom, že v důsledku toho, že chceme více a více zařízení elektrických, včetně robotů, včetně automatizačních linek, tak vyčerpáváme energetické zdroje a tu planetu ohříváme. Mm -hmm. Takže má to svoje plusy a minusy. Na straně druhé, když se dneska podíváme na, na Českou republiku, tak samozřejmě říkáme, že my Potřebujeme více automatizovat, potřebujeme překonat nějakou tu fázi dodavatelskou, potřebujeme výrobu s větší přidanou hodnotou, potřebujeme se transformovat směrem k průmyslu 4.0. Když se podíváte, jak byste podle sebe nejvíc charakterizoval, co to vlastně pro vás znamená průmysl 4.0? Pro mnoho lidí si pod tím nedokáže pořád nic představit. Průmysl 4.0 je vlastně koncept, je to vize. Kam by se měla průmyslová výroba posouvat. Čili v době, kdy vzniklo počítačové propojení, kdy internet začal propojovat nejen lidi, ale i stroje, stroje navzájem, dokonce stroje z výrobky, s konečnými produkty, tak v té chvíli bylo nutno dát tomu, jakýsi řád jakousi vizi. A to je právě ta vize koncepce průmyslu 4.0 která vychází z virtualizace fyzických objektů, včetně produktů, poloproduktů, jejich optimalizace, komunikace mimo výrobní prostor a rozhodnutí, které je matematicky optimální nebo suboptimální, se přenáší zpět do výrobního prostoru. Čili je to vlastně využití toho virtuálního prostoru k optimalizaci všeho, co na té výrobě, v té výrobě děláme, ale postupně i to, co konáme ve společnosti. Ty principy průmyslu 4.0 jsou přenositelné do energetiky, dopravy, do organizace chytrých měst, dokonce do organizace zdravotnictví. Čili je to koncept, který říká, jakým způsobem za pomoci virtualizace a virtuálního světa optimálně řídit svět reálný. Myslíte si, že ten koncept Průmysle 4.0 je pro Českou republiku naprosto zásadní, třeba právě proto, že opravdu průmysl výroba tvoří poměrně dost velké procento hrubého domácího produktu v porovnání s ostatními zeměmi, že jsme pořád ještě si země průmyslová, dalo by se říct. Jsme dokonce nejprůmyslovější země Evropy, kde 32-33% HDP je tvořeno průmyslovou výrobou. A myslím si, že vzhledem k tomu, že nemáme žádné velké nerostné zdroje, že nemáme přebytek energie, že prostě může, to, co můžeme vyvážet, je práce našich hlav a rukou. A proto ten průmysl i do budoucna určitě zůstane jedním z hlavních, bych řekl, hlavních oblastí naší činnosti, hlavní posilou pro HDP. A bylo by škoda, kdybychom od toho ustoupili. Myslím, že máme dobře našlápnuto. V podstatě ta technická sféra je velmi dobře připravená. Jsme schopni, naučili jsme se technicky improvizovat a zvládat i velmi náročné úkoly. Takže já si myslím, že ten průmysl 4.0 je něco, co je tak pro nás i ušité. A pokud ten průmysl tuto šanci pro nás docela přirozenou neuchopí, tak budeme jako společnost těžko hledat jiné zdroje pro HDP. Vzhledem k tomu, že nás poslouchají taky lidé, kteří jsou třeba majitelé nebo zaměstnáni v malých středních podnicích, co si myslíte, že je takovou tou první cestou k přechodu k průmyslu 4.0? Jaké jsou ty jednotlivé atributy, tak kdyby jsme si udělali takový mini audit toho, jestli daná společnost, daný, daný podnik, daná firma je na té správné cestě. Co tam máme za ty položky, podle vás? Podle mě musíme začít průmyslovou automatizací. Čili musíme za, začít stroji, které automatizovaně něco vrtají, tvářejí, formují. A posléze je propojujeme do linky. Takže to není pouhé propojení, jenom dráty, které by označovaly jsem hotov, skončil jsem, ale že to je propojení prostřednictvím internetu, internetu věcí, kdy každý ten stroj prostřednictvím svého dvojníka může hovořit s jiným strojem, prostřednictvím dvojníka toho druhého stroje a vzájemně se dohadovat, vyměňovat si parametry, informace, uchovávat data. Čili já si myslím, první krok je, zavádět automatizační prostředky. Druhý krok je tyto prostředky virtualizovat, propojovat je pomocí internetu a najít komunikační jazyk mezi těmito stroji. A těch možností je celá řada. A řada malých podniků to tak dělá. I malé střední podniky robotizují, zavádějí dva, tři, čtyři roboty, které spolu, buď to spolupracují, nebo spolupracují s člověkem, nebo ve své práci navazují. A tam by mohla být ten začátek tedy u té automatizace. Jaké vidíte největší překážky na té cestě? Třeba specificky v tom českém prostředí. My jsme tady si občas povídali při jednotlivých pořadech o automatizaci digitální dvojčeti a jako jedna z nejdůležitějších překážek se ukázalo třeba to, že je to často v myslích lidí, kteří se bojí nových postupů, nových věcí. Vnímáte to taky tak? Ano, Vnímám to tak, že ona vlastně ta průmyslová revoluce nebo ten průmysl 4.0 není tolik o nových technologiích jako o revoluci v myšlení lidí a to jsem na řadě svých přednášek zcela konkrétně vyzdvihoval, protože smyslem je změnit myšlení od toho centralizovaného, se kterým jsme žili 100 let, k decentralizovanému řízení. K tomu, že stroje mezi sebou vyjednávají jako peer-to-peer, -peer, každý s každým. Čili je to opravdu především změna v myšlení. A ta musí začít u manažéru, ale musí jít až k poslednímu dělníkovi. I ten musí vědět, že robota je jiná než před 30 lety, že robot je vlastně jeho partner že je to vlastně jeho prodloužená ruka, nástroj, který je inteligentní a se který může svým způsobem komunikovat, různým způsobem e, interagovat. A myslím si, že ta změna myšlení musí proběhnout na všech stupních toho výrobního procesu. Někteří hosté, které jsme tady měli, tak také říkali, že byl problém i s těmi středními články, v podstatě z digitalizací agendy, protože mnoho lidí je zvyklých na to, že mají svoje papíry, tam si zaškrtávají tuškou a ve své podstatě nechtějí přecházet na ty nástroje digitalizace, takže tam zase je to otázka spíše přístupu a k tomu si uvědomit, že prostě to jde dneska bez papíru a i bez tušky a tím, že to děláme na nějakých zařízeních, kde automaticky nám přichází data do systému, tak vlastně si obrovsky pomáháme. Já si myslím, že lidi můžete nejlépe přesvědčit tím, že jim prokážete, že nový způsob jim něco přináší. Pokud jim přináší jenom více práce, tak je nepřesvědčíte o tom, že je to rozumné. Pokud jim něco ulehčíte a oni pochopí ty vazby, tu provázanost, to zjednodušení, možná změnu své role, tak pak je to poměrně jednoduché. A takový lidé, kteří, které se podařilo, přesvědčit, jsou potom nejlepšími propagátory těch myšlenek digitalizace a průmyslu 4.0. Čili je to jenom o práci s lidmi a o tom přesvědčit je, že zařízení nová, nové typy komunikace jim životu snadňují, nikoli stěžují. vy jste řekl před chvíličkou, že si myslíte, že má Česká republika si našlápnout že má, že má před sebou potenciál. Přesto, když se pohybujete i v tom mezinárodním prostředí, když to porovnáte třeba s Německem, který je prostě přirozeným partnerem průmyslovým České republiky. Jak to srovnáte, ten stupeň robotizace, digitalizace, technologického rozvoje, když to srovnáme s Německem, jak jsme na tom? Podívejte se, u nás v Německu a v Rakousku, což jsou ty nejbližší země, se provádějí přibližně stejné výzkumy o množství robotů, o digitálních dvojčatech, o míře automatizace. Co je zajímavé, že ve všech těchto parametrech vycházejí ta čísla v těchto třech zemích přibližně stejně. Ale já se domnívám, že určitý malilinký náskok máme v zavádění umělé inteligence. Dokonce Evropská unie před minulý týden vydala oficiální dokument, že v zavádění umělé inteligence v průmyslových podnicích je v Evropě nejdál Česká republika. My máme už dneska 18% podniků, které evidentně využívají principu umělé inteligence v návaznosti na průmysl 4.0. V Německu je to asi 16% a v dalších zemích ještě méně. Čili myslím si, že to prokazuje ten můj výrok, že na to máme, že máme dobře našlápnuto, protože ku podivu ten průmysl náš po té umělé inteligenci volá a je celkem proaktivní v nasazování těchto, já bych to řekl, nových metod, které jsou vlastně tím kořením průmyslu 4.0 a zvyšují jeho efektivitu, tak v tom se zdá, že máme šanci být mezi prvními. Hmm. Já jsem rád, že jsme skončili takto pozitivně, protože 20 minut toho naše, našeho povídání je za námi a my se potom v dalším pokračování našeho rozhovoru podíváme na ty další témata, ke kterým dneska nedošlo. Já vám moc krát děkuji za návštěvu a budu se těšit příště na schranou. Děkuji za pozvání, vážím si toho. Národní centrum průmyslu 4.0 je unikátní ekosystém, který společně s našimi více než 50 partnery tvoříme již od roku 2018. Více na www.ncp4.0.cz.